Tak dobrý den, já vás vítám u dnešního webináře. Kdo nás sleduje častěji, tak se asi divíte, proč tu jsem já a není tu Míša. Tak Míša je na druhé straně za kamerou v roli přednášející a dnes vám poví něco o naší firmní mapě, což je nástroj, který vám pomůže s rozvojem vaší firmy. Pokud by to bylo možné, tak bych vás chtěla požádat, zda byste si mohli zapnout kamery a budeme rádi, když webinář bude dnes trochu interaktivnější, takže kdo se nebude bát zapojit, tak určitě můžete cokoliv přihodit. Dále už předám slovo Míše a doufám, že si náš webinář užijete. Děkuji za milý úvod. Já vás všechny zdravím. Nemáte kameru, nevadí, nevadí. Kdo má, budeme opravdu rádi, když si zapnete vaše webkamery. Každopádně děkujeme, že jste už vyzkoušel naše četovací okno. Kdo neví, tak to si zapnete v pravém dolním rohu. Mělo by vám to jít a tam můžete směřovat jak odpovědi a popřípadě můžete směřovat tam i nějaké otázky, pokud budou v průběhu budu snažit na ně odpovídat, popřípadě, když tak potom bude tomu věnovaný i nějaký čas na konci. Jinak mé jméno je Michaela Jirková, možná mě právě znáte z organizací webinářů, ale co máme dále na starosti v rámci našeho oddělení, tak je právě projekt Firemní mapa, který posíláme do firem, především majitelům firem. Tak možná právě první otázka, doufám, že to bude fungovat. Kdo z vás má firemní mapu? Prosím, přihlašte se mi buď do komentářů, nebo můžete zvednout i ručičku. Super. Perfektní, zvedáte. Dobře, jo, tak ta naše je někde na cestě od minulého týdne, jo, věřím. Takže jakmile vám dorazí, tak rovnou budete mít čerstvé informace, rovnou tady z dnešního webináře. Aha, koukám, že pan Dominik tak nemá ještě firemní mapu, nevadí. Pokud firemní mapu nemáte, tak si stačí jenom o ní zažádat, napsat na e-mail info@ebrana.cz a my vám mapu pošleme. Mapě se docela dost věnujeme i v rámci našich webinářů, takže pokud sledujete naše webináře, tak často jsme se mohli setkat i s tím, že právě jsme se tam opírali o naši firemní mapu, protože napříč jednotlivýma odděleníma, tak se jí věnujeme i v našich činnostech. Takže jí doporučujeme samozřejmě i vám. Mapa byla zdarma, je zdarma a i bude zdarma, takže nemusíte mít strach. Je to vzdělávací nástroj určený pro vás. A tím právě přicházím. Super, díky Niky za doplnění, máte tam rovnou jiný e-mail. A tím právě přecházím i k dalšímu slajdu, kde vlastně, pokud už máte mapu, tak jste se právě přidali k 5000, už téměř 5000 majitelům firm, který u sebe už mapu mají. Mapu tak už nějakým způsobem spravujeme a vytváříme od roku 2019. Od roku 2020 tak odcházeli už první svým majitelům do firm. Neustále tohleto číslo rozšiřujeme, takže pokud třeba mapu ještě nemáte, tak zažádejte a můžete viset i takhle na naší nástěnce na našem webu i v budoucnu vy. Jinak možná jste se právě všimli, že na fotkách není uvedena pouze firemní mapa, o které je právě dnešní webinář, ale dříve to byla marketingová mapa. Ano, mapě jsme se nějakou dobu věnovali, postupně se vyvíjela, tím, jak se vyvíjela v podstatě eBrana, tak ruku v ruce s tím šla i firemní mapa. Protože marketingová mapa tak odrážela pouze nějaký stávající stav, aktuální stav marketingu, který ve firmě máte. Nicméně firemní mapa, tak ta už dokáže lépe pracovat s plánováním vašich činností, se strategickým řízením a právě i třeba k naplňování vize. K tomu se v budoucnu v tomto webináře ještě dostaneme, takže určitě si myslím, že z tohle to potom obhájím a že sami poznáte, že opravdu to není jenom na ten aktuální rok, ale můžete s ní pracovat v průběhu dalších 3 let. Tak v rámci tohoto programu tak chceme hlavně přispívat ke vzdělávání jak marketingu, tak i fungování firem v České republice. Je to projekt, jak jsem zmiňovala, zdarma.
Nicméně chceme, aby i vlastně firmy, kterým nepomáháme my, který nejsou našimi klientama, tak dokážou si určitě i sami spravovat nějaké podstaty, jak v oblasti HR, tak i v oblasti marketingu. Takže proto právě posíláme tento celkem hravý, inspirativní nástroj. Je to opravdu tvořený gamifikací, takže pokud vás baví se s nějakýma věcma trošku hrát, tak kdo už má ten tubus, protože mapu posíláme offline, v dnešní online době, tak si myslíme, že mít něco právě offline, něco mít na papíře, vytištěné formě, hmotné formě, tak je celkem už dneska úplně takovou standardní záležitostí. A nicméně, když to máte neustále na očích, což online nástroj byste neměli 100% neustále na očích, tak víte, co třeba ještě musíte splnit, za jakým cílem jdete a můžete se líp na to jako připravit a nejenom vy, ale i vaši zaměstnanci. Mapa funguje, pomáhá s nějakou udržitelností, s rozvojem, protože myslím si, že pomáhá i vystoupit z nějaké bubliny, protože každý jedeme každý den v nějakém řešení, jdeme do práce, řešíme každý den ten samý úkol nebo obdobný úkol, prostě věnujeme se jednomu tématu a třeba máme takový trochu i kolikrát klapky na očích. Máme to všichni, máme to v oblasti marketingu, máme to v oblasti HR i v oblasti vedení lidí, vedení firmy. No a právě firemní mapa, tak pomáhá trochu ty klapky na očích sundat a pomáhá právě se na to více z objektivního hlediska, z takové perspektivy, se podívat na to právě čím vším se lze v oblasti jak marketingu, tak HR, tak i právě v oblasti vedení zabývat. Je to pouze inspirativní nástroj, k tomu se ještě dostanu. Není určitě potřeba pojmout celou tu mapu, kterou právě vidíte před sebou. Můžete se věnovat pouze nějakým oblastem, které budou rozšiřovat vaše podnikání nebo právě to, čím se zabýváte. Pokud jste marketéři, tak to může rozšiřovat oblast marketingu. Pokud jste HR, nabíráte nové zaměstnance, může to skvěle rozšiřovat i nábor lidí nebo péče o vaše aktuální zaměstnance. Tím, že to budete neustále rozšiřovat, tak v podstatě čím víc budete mít těch samolepek nalepených, což znamená, že čím víc témat pojmete, čím víc činností budete provádět, vytvářet, čím se činnostama se budete zabývat, tak tím v podstatě se vaše firma bude stávat méně křehkou. To vnímám tak, že se stanete více stabilnější a získáte určitě nějakou i další konkurenceschopnější stabilitu a pozici na trhu. No a poslední bod, který tam ještě mám, tak je samozřejmě soutěživost, protože je to gamifikace, snažíte se posouvat dál, samozřejmě bude tam určitě nějaký chtíč si vylepovat stále a více samolepek, který třeba ještě nemáte vylepený, zabývat se více tématama. Takže doufáme, že i právě tu soutěživost, která je v každém z nás, určitým procentu, takže se u vás probudí a vylepování samolepek vás začne bavit. Určitě jste si všimli, že firemní mapa je tvořená z kruhů. To jsme si nevymysleli úplně my, pochází to celkem ze známého frameworku Golden Circle, ze zlatých kruhů, kde si dáváte tři základní otázky. Co, jak, proč, přičemž je ta úplně nejdůležitější právě to proč, protože nezačnete dělat co bez toho, aniž byste měli proč. Takže právě z toho proč, z toho středu vychází další aktivity, nejdříve jak, až potom úplně na závěr co. Právě mnoho firem to má naopak, nejdříve začínají tím posledním, tudíž tím co. Takže když to uvedu na příkladu, tak mají Facebook, mají web, ale úplně nemají takový to proč. Úplně se ten web neshoduje s tím, co by o sobě chtěli říkat, to, jaká to je firma. Proto je právě důležitý mít to proč a z toho vycházet. U nás máme ty kruhy čtyři. Ten střed je podnikatelský záměr. Následuje to business plánem, kde si právě stanovujete nějakou vaši vizi, to, co byste chtěli do budoucna splnit. Potom je právě možná takový to jak, takže brand
vám stanovuje co a jak a právě až závěrečný co je marketingová komunikace, takže veškeré ty kanály, kterými můžete komunikovat. Určitě jste si i všimli, že mapa je rozdělená na dvě části. Je to právě věnovaný HR a marketingu, takže v podstatě firemní mapa reflektuje veškerou vaši komunikaci a to, jak působíte směrem vně i dovnitř své firmy. Takže proto byste neměli zapomínat ani na jednu z těch částí, protože často se právě setkáváme s tím, že firmy myslí na tu vnější část, ale ne tolik na tu vnitřní. A u nás si 100% v eBráně myslíme, že spokojení zaměstnanci dělají spokojené klienty. Proto je potřeba mít nějakou symbiózu v obou těch půlkách. A jakmile byste měli vylepené samolepy třeba právě té jedné půlce, tak by to měl být už nějaký signál věnovat se i té druhé části. No, ve středu, v tom podnikatelském záměru, v tom našem proč, tak právě máme takového panáčka. Je to jádro mapy, ale ten panáček je tam proto, protože vyjadřuje nějaký celostní přístup, který zastáváme u nás v eBráně. V podstatě se jedná o to, že firma funguje jako organismus a 100% si to tak myslíme a zastáváme tenhle názor, protože následně hnedka vysvětlím, je potřeba nějaký zdravotní životní styl, jak pro osobnost, pro organismus, tak i právě pro firmu. Pokud máte starou mapu, pokud máte stále firemní mapu, odpovídám teďka na dotaz, že někdo má ještě stále starší mapu, starší verzi. 100% nám napište, pokud se chcete posouvat i v tomto dál, tak rádi vám pošleme právě firemní mapu, kde můžete mít i panáčka. Děkuju. Děkuju za dotaz. Jo, určitě. Jak jsem říkala, vyvíjíme firemní mapu z marketingové mapy už od nějakého roku 2019. Aktuálně máme už téměř 5000 firem, takže je samozřejmě velké procento lidí, nebo firem, co má stále ještě naši marketingovou mapu. A takovým rádi dáme i naši firemní mapu, aby mohli i v tomto se posouvat dál. Zpátky k panáčkovi. Je právě důležitý zdravý životní styl, a to jak u jedince, tak i právě u firmy. Protože vemte si to sami na sebe. Pokud jste nemocný, tak na jak dlouho vás to vyřadí ze hry? Pokud je to chřipka, tak možná vás to vyřadí na týden. Potom ten týden musíte někde dohnat. A nebo naopak na nějaké věci se v rámci vaší nemoci zapomene. A to přesně se děje i u firmy. Taková nemoc může být například, když vám vypadne nějaký zaměstnanec. Najednou musíte schánět novýho, musíte delegovat práci na ostatní kolegy a najednou už vznikne nějaký posun deadlineu a podobně. Už se prostě práce nestíhá plnit tak, jak by měla. Proto byste měli takovýmhle věcem nejlépe předcházet, nežli je potom hasit. A právě to předcházení, taková ta prevence, taky to udržení, tak tomu právě pomáhá i firemní mapa. Nemoci právě můžou trápit jak člověka, tak i firmu a záleží jenom, jak jsou velké ty nemoci. Když samozřejmě se jedná o rýmu, tak je to něco menšího, nežli když vás postihne nějaká, nedej bože, prostě větší nemoc, která vás vyřadí na delší dobu. A to samý platí i u firmy. Pokud se jedná o nějakého řadového zaměstnance, tak se možná jedná o nějaký menší zádrhel, ale potom, když vám vypadne nějaký klíčový zaměstnanec, například z vedení, nebo který má pod sebou nějaký projekty, tak už to pro vás bude, pro vás a pro firmu, to bude určitě 100% větší zásah. Naopak, když právě, nebo ještě k tomu, když člověk stagnuje, nikam se neposouvá, tak v podstatě se přestává být dobrým na trhu. A to samý znamená i pro tu firmu. Mám tam uvedený třeba pohyb. Pohyb znamená, že pokud se budete o sebe dobře starat, tak budete mít dobrou životosprávu, budete se starat o své vzdělání, tak vás to bude posouvat dál. Pohyb znamená třeba ve firmě inovace.
inovace, to, že budete věci automatizovat, to, že budete převádět věci do umělé inteligence, že budete inovovat vaše procesy, že budete právě smazávat ty zastaralé, že budete z Excelu přecházet na nějaký jiný software, který vám ulehčí, usnadní práci. To může být cokoliv z tohohle. Ta strava, tam to vnímáme jako komunikaci, a to směrem ven i dovnitř. Já tomu rozumím trochu jako shit in, shit out, pokud prostě nebudete dobře komunikovat se svými zaměstnanci, nebudete dobře komunikovat i se svými zákazníky, tak nemůžete očekávat úplně dobrou zpětnou vazbu. Ta komunikace musí být kvalitní na obou stranách, a to v rámci té mapy, tak jak levou část, tak i pravou část mít dobře pokrytou. No a třeba i vzdělání, takže nějaký seberozvoj u jedince, ale samozřejmě i vzdělání v rámci vaší firmy. Vzdělávat především vedoucí, ale nezapomínat i na ty další, protože každý ve většině, co i vyšlo jako z průzkumu, tak na hodně lidí teďka poptává, aby prostě měl nějaký seberozvoj, aby měl nějaký kariérní růst. A ten jako firma byste jim nějakým stylem mohli dopřát. No a zmínila jsem tady takový hlavní opěrní body, a to jsou právě zákazníci a zaměstnanci. Ty vidíte v těch dvou nohách, protože pokud je máte dobře pokrytý, znamenají pro vás stabilní základ. Stabilní základ, který by firma měla mít. A čím to může usměrňovat, popřípadě s tím hýbat, zlepšovat, vylepšovat, tak to je právě to, jsou to v rukách máme HR a marketing. Pomocí svých nástrojů, svých komunikace, tak mohou tyto dvě odvětví zlepšovat. No a budu se opakovat možná v dnešním webináři i víckrát, že zaměstnanci dělají spokojené zákazníky, takže tam ta rovnováha je určitě na místě. No a pokud byste neměli mít vlastně v mapě vylepeno nic, tak tohle to byste vylepeno by měli mít, protože tohle je ten právě základ, na který můžete stavět a díky čemu vás jen tak něco nerozhodí. Ta mise v hlavě může znamenat i právě nějakou představu výkonného ředitele nebo majitele firmy, který má 100% nějakou vizi. No a doufám, že misi a vizi máte někde sepsanou. A pokud ano, tak máme proto i místo na naší mapě. Je to v dolní části mapy, takže rovnou si to tam i vypište, protože mapa bude sloužit nejenom vám, ale i pro vaše zaměstnance. Protože mapa to nejvíce sluší na zdi, takže 100% by měla být vidět a být jak vám na očích, tak i na očích svých vašich zaměstnanců. Pomalu se dostáváme k druhému kruhu, což je business plán. V podstatě v prvním kruhu tak jste si určili i vaši vizi a právě tento kruh by vám jí mohl pomoct naplnit. Můžete si tam do těch prázdných políček si můžete dát vaše nějaký unikátní projekty, které ve firmě v daném roce řešíte. Může to být například otevření nové haly, nebo expanze do zahraničí, nebo vývoj nového produktu, cokoliv, co je vlastně v rámci vašeho business plánu, ten hlavní projekt, kterýmu se chcete věnovat. Určitě vám neuniklo, že právě tento kruh je rozdělený do třech částí a vlastně pracujete v ním po dobu 3 let. Pokud máte 3letý business plán, nevím, jestli jste o něj už možná od nás neslyšeli, my ho rádi prezentujeme, protože právě 3letý business plán tak se snaží naplnit vaši vizi. No a pomocí právě jednotlivých samolepek, který vám v tu busu přišli nebo přijdou, tak si můžete stanovovat a plánovat jednotlivé samolepky a jednotlivé činnosti, které chcete v daném roce splnit. Máme tam od nejsytější barvy až po tu nejsvětlejší. V podstatě ta nejsytější barva je pro vás ta nejdůležitější, protože představuje aktuální rok. Tudíž byste tam měli mít co nejvíce, nejspíše nalepených těch samolepek, co chcete splnit.
Takže tady to právě může být, pokud řešíte třeba ve firmě fluktuaci, tak řešíte i kariérní web, musíte vyřešit průzkum spokojenosti, abyste se zeptali, co vašim zaměstnancům schází, nebo naopak, čeho si cení a co jsou právě nějaký unikátní důvody, proč pro vás pracovat, neboli EVPčka, které byste mohli krásně vložit na váš kariérní web a tak odpromovat svoji značku zaměstnavatele. Krásně to na sebe navazuje, takže věřím, že potom postupně tak vás ty nápady budou napadat i sami. Musíte zavést třeba nějaké hodnocení, provést nějaké vzdělávání a to samé platí i třeba pro vedení lidí, takže vedoucím zaměstnancům, tak dopřát i nějaké softskillové vzdělávání právě na vedoucí pozice. No, jak jsem zmiňovala, v tomto roce byste měli mít nalepených určitě nejvíce těch samolepek. Ty samolepky v podstatě jsou jenom viditelné v rámci toho kolečka a prostředek mají průhledný, takže byste ale si můžete přečíst, o jakou samolepku jde, o jakou činnost jde. A jakmile ji máte splněnou, tak si nalepíte modrou samolepku. Nicméně ta červená samolepka, ten obrys je stále vidět. Myslím si, že to potom funguje i dobře motivačně, že vlastně vaši zaměstnanci, pokud máte někde vystavenou na veřejném místě firemní mapu, tak vidí, že opravdu v tom daném roce se podařilo ten daný úkol, tu danou činnost splnit, naplnit. No a v dalších letech, tady jsem asi nenačetla úplně obrázek, v podstatě tam jsou kroužky žluté a oranžové, které rozšiřují v následujících letech ty činnosti, které jste prováděli v prvním roce, tak, aby se právě naplnily ty vaše unikátní projekty, které v rámci business plánu, v rámci vize chcete splnit. Třetí kruh je věnovaný brandu, vaší značce, a to nejenom té značce jako takové, ale i vaší značce zaměstnavatele. V podstatě jsou to všechny dokumenty, které byste měli mít sepsané, které jsou procentně je fajn mít sepsané. Můžete si tam pomocí toho určit, když vezmu směrem ven, personu, kdo je vaším zákazníkem, jak s ním komunikovat, takže nějakou komunikační linku, řešíte s ním grafickou linku. V podstatě si v rámci tohohle celého kruhu určujete nějaké mantinely, v rámci kterých potom komunikujete, využíváte ty kanály, které jsou ve čtvrtém roce. A právě ve čtvrtém kruhu. Ve čtvrtém kruhu právě máme marketingovou komunikaci, což jsou veškeré ty kanály, kterými můžete komunikovat. Vidíte ji tam spousta. Vy samozřejmě nemusíte vůbec využívat všechny. Můžete využívat jenom ty, které jsou pro vás relevantní, které jsou relevantní pro váš produkt, pro vaši cílovku. Takže určit, pokud jste B2Bčko, pokud jste B2Cčko, pokud máte v rámci persony generaci Z, tak nebudete třeba využívat tolik offline nástroje, ale za to se budete víc cílit na ty sociální sítě, na Facebook, na Instagram a podobně. A třeba nebudete využívat tolik rádio nebo billboardy nebo televizní reklamy a podobně. Každopádně právě ten třetí kruh, ten předchozí, ten brand manuál, tak vám právě říká, že tu komunikaci budete mít sjednocenou, že budete prostě stejně komunikovat jak v rámci PPC reklamy, tak v rámci webu, tak v rámci sociálních sítích. Všechno to bude směřovat k tomu samému cíli, bude to sjednocené. No a uvedeme si pár příkladů, protože, jak jsem říkala, 100% nemusíte mít vylepené úplně všechny samolepky. Těch vám tam přišla, pokud už vám tubus dorazil, tak celá spousta. Vidíte přes 100 samolepek, je toho celé množství a teďka co z toho si vybrat. Úplně jednoduše. To, co právě vás pálí, to, co vy řešíte ve vaší firmě, to, co byste chtěli řešit, může to být
v rámci třeba náboru, že potřebujete víc kvalitních lidí. No tak nejdříve můžete udělat ten průzkum spokojenosti. Zjistíte, co vaše zaměstnanci, co vaši zaměstnanci oceňují, co naopak je třeba trápí, co právě byste mohli dát na kariérní web jako nějaký ty EVPčka. Na web 100% potřebujete i fotky, určitě nepoužijete šatrové fotky, ale použijete autentické fotky vašich zaměstnanců, protože vaši zaměstnanci tvoří firemní kulturu, tvoří vaši nějakou DNA, takže chcete mít ve firmě nejspíš obdobné zaměstnance, jako je máte doteď, takže bych to si... by bylo nejlepší, kdybyste právě měli fotky jich samotných a popisovali i ten text, ten obsah, prostě vázali na takové zaměstnance, které už ve firmě máte a které budou vaši firmní kulturu jenom podporovat. No a nebo to může být naopak, právě druhá strana mapy a může to být zvýšení lojality, věrnosti vašich zákazníků. 100% tohle téma řešil už každý marketiák. Jak každá firma má asi svoje nějaké remarketingové tahy, typy, zkušenosti. Nicméně tady se to snažíme vzít trochu víc ještě od podlahy, aby to bylo dlouhodobě udržitelné, protože s tím mapa opravdu pomáhá. Takže tady si zjistíte nějaké konkurenční výhody vašeho produktu, zase si zvolíte vhodné fotky vašich produktů, nebudou to žádné stáhnuté, budou vaše z vašeho prostředí budou odpovídat vašim požadavkům, takže i stylu barvy, kompozic a podobně. Máte web, super, odpovídá vaší firmě, máte tam reference, které 100% byste tam měli mít, protože hodně klientů, hodně zákazníků dneska nakupuje podle dobrých referencí, takže mít tam reference, a to je úplně jedno, jestli jste B2C nebo B2B, reference je určitě, to jsou věc, to je věc, kterou by měl mít každý web. No a dále mít brand manual, o který se to právě opírá, abyste věděli, jakým tónem komunikovat a vizuály dělat a jakým způsobem to usměrňovat. No a na závěr i nějakou marketingovou strategii, takže dáte nějaký see, think, do, care, to si tam taky můžete vyhodnotit, co je pro vaši cílovku v podstatě hlavní a jak byste na ní mohli zapůsobit, zacílit. Takže i takovýmhle způsobem lze postupně vylepovat samolepky. V podstatě každou firmu pálí jiný problém, každá firma řeší něco jiného, tudíž vždycky ta kombinace těch nalepených samolepek nebo těch plánovaných samolepek bude úplně jiná. No a nebo naopak, potřebujete ve firmě pořádný refresh, ten by měl určitě vzejít z vaší vize. Může to vzniknout právě v případě, kdy si nemyslíte, že se ubíráte tím správným směrem, že by to potřebovalo něco nového, něco, co bude víc odpovídat vám, vašim potřebám. Právě to vychází ze stanovené vize. Měli byste začít právě třeba, pokud máte už tu vizi hotovou, tak právě brand manuálem a zároveň i employee brandingem, aby to bylo v symbioze. Že opět mít spokojené zaměstnance a zároveň mít i spokojené klienty a hovořit s nimi podobným jazykem. Možná tady celkem i dost taková důležitá samolepka, kterou vnímám, tak je ten internet, protože takovýmhle větším zásahu změně je potřeba správná komunikace. Takže mít nějaký prostředek, nějaký systém, kterým komunikujete se svými zaměstnanci. Může to být, zažila jsem i LinkedIn, že spolu komunikují v rámci LinkedInu nebo mít svůj vlastní intranet. Je to pouze na vás, ale zvolila bych nějaký prostředek, ke kterému budou mít každý z vašich zaměstnanců přístup a můžou si přečíst nějaké novinky, aby byli v tom centru toho dění a věděli, co se u vás ve firmě děje, co je čeká. A tím víc byli toho i součástí.
No, takže těch způsobů je plná řada, kterým byste se mohli věnovat a je pouze na vás, který bude právě ten váš. Věřím, že v rámci i těch příkladů, tak vás třeba i nějaké věci, to, co právě řešíte, tak vás už to napadalo, co by to mohlo právě u vás být a jakou kombinaci třeba samolepek byste mohli zvolit, nebo minimálně to tu ten daný okruh, kterým byste se chtěli věnovat. Pokud už začnete právě takhle vylepovat a chytne vás to, tak taková další rozvíjející hra, kterou v rámci firemní mapy máme, tak to jsou smajlíci, kterými můžete ohodnotit již nalepené samolepky. Máme to kategorizovaný do třech úrovní. Buď máme nadšeného smajlíka, kdy zvládnete toto, kdy zvládáte tohle téma naprosto na jedničku, jste s ním spokojený, jste naopak inspirací třeba i pro ostatní firmy, víte, že v tomhle tom prostě máte nabito, tak tam dáte právě nadšeného smajlíka. Pokud je to takový so-so, tak víte, že by tam 100% bylo na čem zapracovat, ale víte, že to odpovídá vašim potřebám a bohatě to stačí, tak nalepíte tu druhou kategorii. No a pokud naopak, například u webu víte, že neodpovídá vašim představám, nenaplňuje to, co by firma měla vaše říct, tak víte, že potřebujete refresh, redesign webu, aby to mělo správné funkce, aby byl dobrý poptávkový formulář, aby zkrátka ten web splňoval to, co byste si od něj představovali, tak můžete dát právě toho zoufalého smajlíka, toho smutného. No a myslím si, že to právě skvěle nahrává právě těm červeným kroužkům, který jsem zmiňovala v předchozích slidezích, kdy nalepíte červený kroužek, že se tomu chcete znova věnovat a že chcete mít nový web. No a třeba usměvavýho smajlíka tak můžete dát k vašemu referál programu, který třeba máte zvládnutý úplně skvěle. Vaši zaměstnanci vám vodí nové zaměstnance, který naprosto odpovídají vašim představám, takže v tom případě si můžete potom nalepit toho nadšeného smajlíka. No a jak jsem také zmiňovala, tak máme tam i zaslepovací samolepky, protože vy 100% nemusíte zvládat úplně veškeré ty aktivity, které máme v naší mapě. Možná právě ani některé samolepky nejsou naprosto pro vás, nehodí se do vašeho segmentu, do vašeho oboru podnikání. No tak, aby vás to moc netrápilo na oči, tak jsme vymysleli zaslepovací samolepky, těma si jednoduše můžete přelepit to dané téma a už nebude tolik výrazné, už víte, že je automaticky jako splněné a tak ho vyberete. No a v případě, pokud vás zrovna nic netrápí, tak můžete využít naše marketingové ligy, kterými můžete klidně začít. Vy si stanovíte, jakou úroveň v rámci marketingu tak hrajete. Zase jsme to pojmuli celkem dost hravě. Jednotlivé ty úrovně navazují na fotbal. Takže máme od té nejnižší, tak máme okresní přebor, což je úplný základ, potom krajský přebor, druhou ligu, první ligu až po ligu mistrů, což jsou totální lídři na trhu, určují ceny, určují to, jak se vlastně ten styl bude, jakým směrem se bude odehrávat, takže ty tomu trhu jako vévodí a jejich úplný minimum. Ty marketingové ligy najdete také na mapě, je to v dolní části. Ty jednotlivé úrovně tak jsme stanovili podle našich zkušeností, které s firmami už máme. Jsme na trhu už od roku 2013.
za tu dobu už nám prošlo celkem velká řada našich klientů, takže na základě těchto zkušeností jsme stanovili jakási pravidla, co byste měli splňovat, abyste se dostali do dané úrovně. Například na ten okresní přebor vám bohatě stačí, pokud máte web, takže nějakou online vizitku, pokud máte nějakou sociální síť a tam pravidelně přidáváte nějaký obsah. Do krajského přeboru už musíte mít definovaný nějaký směr, takže pomocí mise a vize, kterou máte definovanou a sepsanou, tak směřujete váš obsah, vaše činnosti tím směrem, abyste právě šli ruku v ruce, jak s vizí, tak i misí. No a možná jste si všimli právě takové pyramidy, to znázorňuje četnost. Úplně nejvíce firem právě patří do toho okresního přeboru. Těch, co mají právě pouze ten web a sociální sítě. No a potom ta četnost se postupně snižuje a v té lize mistrů, tak to jsou jednotky. Vy v rámci té mapy tak si zakroužkujete a pomocí toho přehledu, kterého v tubusu najdete, tak si zakroužkujete, v jakém úrovni právě jste, v jaké se nacházíte. Máme tam jak průvodce, kde je vysvětleno, proč právě tato úroveň a co do ní spadá, a zároveň tam je i přehled. Koho by nebavilo úplně třeba tolik číst, tak se jedná o takový checklist, kde máte právě jednotlivé samolepky vždycky napsané a vy si jenom odškrtáváte, zda ji máte splněnou nebo nemáte ji splněnou, a na základě toho potom si stanovíte, do jaké úrovně patříte. No a když si takhle zakroužkujete, tak v dalším kroce tak si označíte, do jaké té ligy, do jaké té úrovně byste se v následujícím roce třeba chtěli dostat. V rámci toho přehledu tak je i uvedeno, že k tomu potřebujete mít nějaké dostatečné zdroje, takže jak i ty lidské, tak i ty finanční, takže je potřeba s tím počítat, že prostě každá sranda něco stojí. A ty aktivity na to nasměrovat, ten checklist by vám v tom měl určitě pomoct a postupně si můžete odškrtávat, co splněné máte a co naopak vám ještě chybí. Takže těma ligama bych začala v úrovni, když bych věděla, že aktuálně mě nic extra netrápí, všechno tak mám nějak pokryté, je tak trochu okurková sezóna, a nebo naopak prostě teď je ten čas posouvat to dál, posouvat to výš, snažit se o lepší úroveň té ligy, toho marketingu. Takže v tom případě bych právě sáhla po těchto ligách a snažila se dostat do té vyšší. Další prvek, co najdete ve vašem tubusu, celkem oblíbený, dostává se nám na to celkem hezká zpětná vazba, je marketingový kalendář na aktuální rok. Mimo to, že tam najdete připomínáček, ten vidíte vlevo, jsou to v podstatě aktivity, na které byste v rámci toho roku neměli zapomenout. Protože jak třeba marketéři samozřejmě vědí, tak vánoční kampaně rozhodně nezačínají je plánovat někde v listopadu nebo v prosinci, ale začíná se hnedka po prázdninách, takže září je určitě vhodný čas, abyste začali plánovat právě vaše činnosti a vánoční kampaně, aby vás právě konkurence nepředběhla. Jinak tam je plno dalších věcí, co byste mohli v rámci připomínáčku, co byste mohli ocenit, samozřejmě záleží na vašem druhu podnikání. Myslím si, že je, a máme i docela oskoušeno, že je vhodný nejenom pro marketing, ale i pro HR. Pro marketing je 100% dobrý, když vašemu socialistovi dojdou náboje, to, co psát do vašich postů. Máme tam totiž celkem unikátní mezinárodní svátky, je jich tam plná spousta, možná byste ani nevěřili, co tam všechno je, ale dá se to skvěle využít, pokud vám dojdou nápady na
na content pro vaše sociální sítě především. Například spolupracujeme s firmou Ekapo, což je prodejce spodního prádla, a nedávno byl Den bez kalhotek, takže věřím, že k tomuhle by se dal skvěle vytvořit nějaký facebookový post, kterým zazáříte mezi vaší cílovkou. Nebo se samozřejmě máme tady dřevoobchod, tak je 100% den dřeva, krásně by se to dalo opět využít. No a jak jsem zmiňovala, není to vhodné jenom pro marketing, ale zároveň i pro HR. I tuhle verzi jsme oskoušeli například na Valentína nebo na Den zamilovaných, tak jsme měli povinný dress code, kdy když někdo přišel do práce v růžové nebo v červené, tak dostal sladkost. Na Den žen už, pokud máte v kanceláři nějakou ženu, tak už nikdy nezapomenete jí popřát ke dní žen. Ale naopak, právě u nás to fungovalo tak, že HRistky chodili a všem ženám v rámci firmy tak věnovali růži. Máme tam den sushi, takže klidně můžete si uspořádat nějaký menší team building a tvořit společně sushi. Je toho tam plná fůra, věřím, že si každý přijde na to své a bude to pro vás inspirací a zábavou hlavně, protože přesně takhle se dá okořenit takový ten každodenní den, každodenní rutina, kterou v rámci našich každodenních pracovních dnů máme. A pokud jste se přihlásili na tento webinář, což věřím, že jo, tak jste se přihlásili přes náš web mapa.ebrana.cz. Nicméně bych ráda zmínila, že tam pouze nemáme jenom souhrn chystaných webinářů a záznamy z těch uplynulých, ale najdete tam toho mnohem více. Máme tam například i edukativní články na jednotlivé samolepky. V podstatě každá ta samolepka, kterou v rámci naší firmní mapě máme, tak je tam popsaná. Takže pokud si nejste jistí, co všechno to zahrnuje ta samolepka, nebo co udělat pro její splnění, nebo pro její nalepení, tak tam všechno máte. Máte tam popsaný, co to za téma je, proč se tomu vůbec věnovat, takže co by vám to mohlo přinést. Je tam vypsaný i nějaký návod, jak toho dosáhnout, a jsou tam i vypsané nějaké podmínky, za co my tak vnímáme, že by právě ta samolepka mohla být. Například v rámci té mise, tak nestačí jenom, když si ji řeknete v rámci vedení v kanceláři, ale je potřeba ji mít sepsanou někde a odkomunikovanou dovnitř firmy. Dále tam máme i samozřejmě nějaký návody, tutoriály, pokud třeba zapomenete na tento webinář nebo si budete chtít něco připomenout, tak tam máme spoustu nástrojů, kratších videí, i například nějaký návody textový, jak právě si vylepovat mapu a jak s ní pracovat, tak to bude možná vhodné právě pro nějaké připomenutí. No a jinak tam jsme nezapomněli ani na reference. My spíš tomu říkáme té stránce, kde mapa pomáhá, protože už máme řadu firem, kde mají naši firemní mapu, a právě můžete se na tuhle tu stránku podívat a tam jsou nějaké komentáře, nějaké fotky. No a doufám, že se třeba v budoucnu přidáte i vy. No a co bych chtěla říct, tak je hlavně důležité začít. Takže je úplně jedno, že se nebudete věnovat všem jednotlivým samolepkám. Je důležité, že vůbec začnete, vyberete si to, co právě vám sedí, to, co pro vás je podstatné, to, co vás pálí, a vyberete si zkrátka to, co je pro vás to pravé a čím víc se chcete zabývat, a rozhodně to nemusí být celá škála jednotlivých samolepek. Tak možná je teďka právě čas na nějaké dotazy, jestli nějaké dotazy máte. Se přesunu tady do chatu.
Je to boží nástroj, to chci. Tak rádi vám ho pošleme, stačí napsat na info@evrana.cz. Rádi vám naši firemní mapu pošleme. Možná, co bych ještě zmínila, tak máme i naši facebookovou skupinu, která je tvořena majiteli a marketéry i HRisty všech různých firm. Snažíme se tam dávat různé tipy a různé tipy třeba na podcasty, na zajímavé články, na vzdělávací videa nebo i na naše semináře. Takže doporučuji, jo, Nikča vám teďka právě hodila i odkaz do chatovacího okna, tak se klidně přidejte. No a samozřejmě dveře jsou otevřené i vám, takže pokud byste i vy chtěli s námi sdílet nějaké vaše tipy nebo naopak mít nějakou otázku, tak myslím si, že je nás tam už téměř 500, takže věřím, že i si tam zvládneme takhle navzájem třeba poradit a pomoct. Ale samozřejmě tipy tam jsou dále vítané, takže jak pro HRisty, tak pro marketéry, tak i pro majitele firem, tam jsou dveře pouze a jenom otevřené. Super, děkujeme za mapu, používáme ho ve firmě už skoro rok a funguje to jako skvělá motivace, nejen pro přehled toho, co je třeba. Moc krát děkujeme za zpětnou vazbu, tohle vždycky potěší. Tak pokud už nebude žádný dotaz, tak já vám moc krát děkuju za pozornost. Doufám, že jsem vám dneska mapu trochu přiblížila, že pokud vám něco nebylo jasného, nebo jste si chtěli rozšířit povědomí právě o to, co všechno lze s firemní mapou dělat, tak že tohle to jsem dokázala naplnit. Já vám moc krát děkuju za vaši účast a budu se těšit na vaše zpětné vazby na mapu, na to, jak vám bude pomáhat ve vašem biznise s vašimi nemocemi, problémami. A budu se těšit u dalších webinářů a tentokrát asi zase na původní židli. Mockrát vám děkuji. Tak já bych se s vámi rozloučila. Ještě jednou připomínám, v komentářích poslala jsem všechny odkazy, které byste pod dnešku mohli potřebovat, ať už odkaz na naší stránku s mapou, facebookovou skupinu, anebo tam ještě najdete e-mail, pokud máte mapu zastaralou, nebo byste rádi mapu chtěli, protože ji nemáte, tak ještě jednou připomínám info@ebrana.cz. Tak snad se nám ještě sejdou nějaké požadavky na mapu. Mějte se hezky a někdy zase naschranou. Tak já se loučím, nashledanou, hezký zbytek dne.